je doba voleb. Zdravíme za Replay. My jsme se dozvěděli, že do finále Křišťálové lupy byl nominovaný i herní web Games.cz. Máme z toho velkou radost a určitě bychom chtěli kluky podpořit. Nelíbí se mi nikdo z kandidátů vůbec nikam. Volím Games.cz, protože mám základní vzdělání stejně jako Lukáš Grigal. Já za svoji osobu volím pouze... Volím Games.cz, protože mě jako jediný přinutí číst. Games.cz. Přesně tak, já jako Games.cz zbožňuju, já myslím, že má super články, jenom člověk nesmí do těch p***ných diskuzí. Jak tam řešejí tvoje? Neřešej. A to z jednoho prostého důvodu. Volím Games.cz, protože mě donutili. Máme leco společného. Volím Games.cz a to i přesto, že můj syn má pouze základní vzdělání. To já jsem svoje vzdělání ještě neukončil, ale přesto volím Games.cz. A proč? Protože jsem normální prodejná. Nějaká SMS-ka? Co? No vidíš, posílám ti ty peníze za orálek. To je vynikající. A za co to posílá? No za tu kampaň, ne pro ně. Jo, takhle. No tak jo, tak volte Games.cz a doufám, že nám pošlou ty peníze. Za kampaň. Za kampaň! Games.cz jsou tak trochu znouzectnost. Na to, že to vlastně vede parta levláků, tak je to fakt perfektní web. Stejně jako já. Tak hlasujte. Myslíš, že si všimli, že máme ten jeřáb? Já doufám, ten jeřáb je boží.